Strana 31, cvičení 2. Přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Vidím zde vzor, čili celek rovná se 759, je rozdělen na neznámou část a známou část 327. Já mám vypočítat tu neznámou část. Nejdříve si sestavím příklad na sčítání. Neznámá plus 327 rovná se 759, to je podle tohohle zadání. No a teďka, jak se dostanu k té neznámé části? Jednoduše, když od celku 759 odečtu, uberu to, co znám, minus 327, no a tím vypočítám tu neznámou. No, takže se na to dám, vypadá to docela těžký příklad, takže si, co, no, vypočítám to písemně, 750. 9 minus 327, pravítko přiskočilo, potrhneme a jdeme na to. Je to očítání, že jo? Takže 7, a kolik je 9 a 2, 2, a kolik je 5 a 3, 3, a kolik je 7 a 4. Takže výsledek, tak já ho napíšu zrovna sem, 432. No a takže bychom si to zkusili pamětně zkontrolovat. 432 plus 300 je 732 plus 20 je 752, 759, jo, je to tak. Takže tenhle ten výsledek 432 platí. Další příklad, takže vidím celek, vidím část, takže zrovna se dám do Příkladu na sčítání, který je tady znázorně neznámá, rovná se 542. Jak to vypočítám? 542 minus 131 a to nevypadá zase tak těžce, to bychom mohli dát v hlavě. Takže 542 minus 100 je 400, 42 minus 30 je 400, hu 12, minus 1, 411. 411, můžeme to sem napsat a tentokrát to zkusíme zkontrolovat, jestli jsme opravdu dobře počítali. Tak, nechce se nám to otevřít, on se nám, tak a už to tam máme, dobrý. Jo, je to tak, bezva, podíváme se na další část, tady už to je trošku těžší, musíme hned sestavovat příklady na Odčítání, kterými který tu neznámou vypočítáme. Takže 938 minus 615. Takže zase si to první zkusíme písemně. Tady je důležité, abych si nepopletl sloupečky, jinak to nedopadne dobře. Tak potrhneme odčítání. 5 a kolik je 8 a 3, 1 a kolik je 3 a 2, 6 a kolik je 9 a 3. Mělo by to být 323, 323 plus tohleto, takže to je 623, 633, 638. Jo, je to tak, tady zrovna. 286 minus 160, takže z hlavy minus 100 je 186, minus 60, 102, 126. No a mohli bychom to třeba písemně, písemně zkontrolovat, jestli to je dobře. Takže 160 plus 126, pravý tečko přiskočí, a už rychle počítáme. Plus 6 plus 0 rovná se 6, 2 plus 6 rovná se 8, 1 plus 1 rovná se 2. Jo, počítali jsme dobře, pro jistotu. Ještě to řešení? Ano, potvrzeno. Takže vy si to ještě můžete procvičit, to písemné nebo i pamětné sčítání a odčítání trojciferných čísel na dalších příkladech.